Ahoj, vítejte u dalšího dílu vašeho oblíbeného seriálu Dystopie s úsměvem. Tak se to tady sice nemenuje, ale klidně by mohlo. Vzhledem k těm tématům, který mě zajímají. Já jsem v tom předchozím videu o magnetogenetice zmiňovala ten pokus, o kterém jsem četla před nějakou dobou, že vědci implantovali falešné vzpomínky do mozku myší. Tak jsem si řekla, že to najdu, abych vám to mohla ukázat, že se tak skutečně stalo. A na dnešek jsem si připravila aktuálnější, teda už výzkum tady do toho tématu, takže když se podíváte po tom starším článku, nebo respektive po těch starších studiích, Scientists Implant Memories of Cat into Mouse Brain jsem si sem dala, tak jsem našla nějaký ty reporty o těch předchozích studiích, nebo respektive o těch předchozích pokrocích a zjistila jsem, že to je už z roku 2013 tady. Takže jsem vám chtěla jenom tady to zmínit, kdyby vás to zaujalo, samozřejmě na MIT, protože ty, aby v to neměli prsty, že jo. Takže máme tady neurovědci, zasadí falešné vzpomínky do mozku. Tady se to týká těch myší taky, pokud, jo, tady Brains of Mice. A pak potom psali tady Washington Post, protože pochopitelně obrovský úspěch někomu implantovat falešné vzpomínky do mozku, že jo, tady to máme i na BBC News, víceméně je to o tom stejném tématu, že jo, protože to je a všechno tady o tom, je to v červenci 2013. No a dneska bychom se teda podívali taky na červenec, ale 2021, na MIT Media Lab. Neuroscientists warn advertisers are trying to weaponize sleep by plugging into your dreams. Neurovědci varují, že inzerenti se snaží zneužít spánek jako zbraň napojení se na vaše sny. A tady, když se podíváme to, tak ono to odkazuje na The Guardian, dá se to přečíst na The Hill, takže já jsem si nejdřív přeložila teda to na tom The Hill, ale z toho vám přečtu jenom tady to shrnutí nahoře, protože líp o tom píšu tady opět na mém oblíbeném The Guardianu. Takže si přečteme spíš to, protože to je obsáhlejší a má to všechny ty informace, mám k tomu potom i nějaký odkazy. Takže jenom tady v tom přehledu píšou, že údajně staletí stará metoda, nevím, jak na to přišli, že to je staletí stará metoda, ale OK, whatever. A ovlivňování snů by se podle odborníků mohla stát účinným nástrojem pro inzerenty, kteří by tak mohli nenápadně manipulovat spotřebitele a potenciálně ozbrojit spánek. Takže jediný místo, kde člověk doufá, že si tak nějak odpočine od toho chaosu a přehlcenosti našeho tady takzvaného moderního světa, spánku, tak už ani tam nebudeme mít za chvíli asi pokoj. A trochu mi to připomíná tu epizodu Black Mirror s těma, jak se to jmenovalo, 15 Million Merits, nebo tak něco, jak tam, a na tu epizodu mám připravenou teda celou epizodu, dejte mi vědět, jestli by vás to zajímalo, rozbor epizody třeba Black Mirror nebo tak něco. No a já se k tomu dostanu stejně vlastně asi, jako, ale když mě trochu povzbudíte, tak budu ráda. Každopádně v tom 15 Million Merits, tak tam víme, že vlastně, když je člověk dospělý, asi v 21, tak musí jít vlastně jezdit na tom nesmyslném rotopedu a generovat elektřinu, aby odpracoval svůj životní dluh. A může si tím vydělávat ty penízky, které může utrácet v rámci toho digitálního světa, který je tam vytvořený a vlastně proč by to připomnělo tady tu epizodu? Protože tam musí platit těma vydělanýma penězma, který se teda vyjezdí na tom rotopedu, tak musí platit, aby mohli přeskakovat reklamy. Že jo? A když si to představíte tady v tom kontextu, v té manipulaci s těmi sny, tak mi to přijde velmi dystopické, proto jsem vás přivítala dneska tak, jak jsem vás přivítala. Takže chtějí teda ozbrojit ten spánek, nebo respektive nechtějí odbrojit, to abych to nemisreprezentovala. Je vyvinut nový nástroj, který by mohl ozbrojit spánek. Tak. Prvky manipulace se sny mohou mít pozitivní účinky, například u lidí, kteří se snaží přestat s návykovými látkami. To je ten positive spin, jak se to jmenuje, že jo, pozitivní přístup k tomu dané věci, takže ano, může to být určitě použitý k něčemu dobrýmu, ne nutně. Jako všechno je to nástroj. Jo, takže tak. A odborníci však varují, že některé subjekty by mohly vědecké poznatky o inkubaci snů využít k méně ušlechtilým nebo nekalým účelům. Takže to je tady ten přehled a potom teda přeskočíme teď na ten Guardian, protože tam je víceméně to samé, co tady a ještě doplněný o další informace.
Takže tady máme noční můr a poplach kvůli snaze incidentů proniknout do vašich snů. Chápete to? Tak poté, co se společnost Coors pokusila ovlivnit podvědomí spotřebitelů tak, aby mysleli na pivo, vědci varují před nutností omezení techniky cílené inkubace snů. To je Targeted Dream Incubation, TDI se to jmenuje ve zkratce, a ta společnost Coors, pokud neznáte, tak Coors je velký výrobce piva a pivovarníci jsou to, takže tady to je společnost Coors a ty teda přišli tady s tím geniálním nápadem. Není to ale skvělý nápad. Ale já tady nejsem o toho, abych je teda soudila, i když to často dělám. Takže jdeme číst. Je to z roku 2021 ten článek. Tak, když pivovarnický gigant Coors na začátku tohoto roku spustil novou reklamní kampaň, její formát mnohé překvapil. Společnost se plánovala infiltrovat lidem do snů, aby je přiměla koupit a pravděpodobně i pít pivo Coors. Ne, asi budou chtít prodat to pivo, ale nebudou chtít, aby ho lidi pili. Whatever, okay. Coors vyzval lidi, aby se před spaním podívali na krátké online video a poté přehrávali 8hodinovou zvukokrajinu, jako by to soundscape, že jo, takže nějaký zvuky nebo něco takového přes noc. Pokud by byla kampaň úspěšná, cílená inkubace snů by podle společnosti vyvolala osvěžující sny o pivu Coors. Já mám teda ráda koronu a nejsem si jistá, jestli bych chtěla, aby se mi zdálo o koroně, jako o tom pivu mexickým. Spíš asi ne, děkuju moc, ale ne. Tak jsme zde. Není jasné, kolik lidí se účastnilo této kampaně, z řad diváků tedy. První výsledek Google pro hledání Coors Dreams je v současnosti píseň Dreams, kterou zpívá irská poprocková kapela The Coors. Ale odborníci varují, že kampaň Coors není jen tik a může otevřít dveře ke znepokojivé budoucnosti, jako asi tak všechny ty nové technologie, které vymýšlejí. A by the way, ale to je jenom moje piklavá poznámka. Jinak ta Coors Dreams, to je ta písnička, jestli znáte to Thunder only happens when it's raining. Já neumím zpívat, já se omlouvám, ale when the rain washes it... No nic. Jo. Takže to je tady ta písnička Coors Dreams. Mladším generacím určitě doporučuji poslechnout. Hezká stará hudba. Ale vlastně to neposlouchejte, protože potom to budete mít zaseklý v hlavě podobně jako já, protože to je přesně takový ten typ té písničky, co bych nejlíp nazvala asi jako brainworm, a takový ten mozkový červ, co se vám tam zavrtá, a teď si každou chvíli vzpomenu na Thunder only happens a pak si říkám a po chvíli zase Thunder only a pořád dokola. Takže teď jsem vás nakazala taky, jestli jo, tak se omlouvám, a to nebyl můj úmysl, ale víte, co myslím. Co myslím, asi to znáte taky, že? Tak snaží se tlačit návykovou drogu na lidi, kteří ani nevědí, že se jim to děje. Nevím, jestli to může být ještě horší, řekl Bob Stickgold. Dobrý jméno. Bob Stickgold, kognitivní neurovědec a profesor psychiatrie na Harvard Medical School, takže na Harvardově lékařské fakultě, o snahách Coors, která podle něj mohou být potenciálně napodobeny jinými společnostmi. No samozřejmě, tak pokud to funguje, proč toho nevyužít, že? Jinak toho pana Stickgolda, teď jsem ho ztratila. Ne, Bobe, kde seš? Tady je Bob. Bob Stickgold. Takže Boba Stickgolda máme zde. Je to teda americký výzkumník spánku. Dost dobrý. Tak jo, narodil se ve 45. Ne. 24. října 1945 se narodil. Tak. Jo, mohly být replikovány ostatními společnostmi dalšími. Teda anything. Cokoliv, pro co si dokážete představit reklamní kampaň, by teoreticky mohlo být zesíleno zneužitím spánku, zesíleno v rámci jako vylepšeno, takže cokoliv, co můžete dávat do reklamních kampaní, tak ještě tím, že byste do toho vnesli ten element spánku, tak by to mohlo být o to posílenější.
Stigold byl jedním z autorů otevřeného dopisu, který v červnu upozornil na nebezpečí, že společnosti budou využívat cílenou inkubaci snů. Dopis podepsalo 35 vědců a výzkumníků snů, nebo respektive vědců zaměřených na spánek a sny z celého světa. Reklama využívající inkubaci snů není jen zábavný trik. Zábavný trik. Vám to přijde jako zábavný trik, mně teda ne. Ale kluský svah s reálnými důsledky. Kluský svah to je ten slippery slope anglicky. Slippery slope jako kluský svah doslova přeloženo. Takže to je takový to, že jednou začnete něco dělat a potom začnete dělat něco dalšího a potom už se kloužete dolů po tom svahu, protože to zajde moc daleko. Jak to tak občas bývá, že? Tak. Takže reklama využívající inkubaci snů není jen nějaký zábavný trik, ale kluský svah s reálnými důsledky, varoval dopis. Potenciál pro zneužití těchto technologií je tak hrozivý, jak je zřejmý. Ne asi, nechcete s tím třeba přestat? Nebo jako I don't know how to help you. Co je tohle? Tak jo, koncept inkubace snů, techniky používané během dělosti, které pomáhají člověku osnít o konkrétním tématu, existuje už po tisíce let podle vědců. To by mě fakt zajímalo, jak na to přišli. Ne, fakt, opravdu. Opravdu mě zajímalo, jak na to přišli. Jestli našli nějaký fresky, kde jsou znázorněný takový ty lovci a sběrači, jak sní a promítají si jim reklamy do spánku, nebo jak se snaží snít o nějakých tématech, třeba o lovení mamutů, pokud vycházíme z toho, jak je nám naše historie lidského rodu předávána. Já do toho radši nebudu zapředávat. Teprve teda zatím. V ne tak hluboké minulosti, tady máme příklad Salvadora Dalího, to víme, že ten byl hodně dreamy. Salvador Dalí tuto praktiku využíval, když během odpočinku držel lžíci, aby podpořil svou kreativitu. Když Dalí začal upadat do hlubšího spánku, lžíce mu spadla na připravený talíř, čímž ho probudila ve stavu, kdy si mohl pamatovat obrazy nebo scény, které právě krátce snil. Během posledního desetiletí výzkumy ukázaly, že sny mohou být více cílené a lidé mohou být velmi náchylní k myšlenkám nebo nápadům, které jsou do jejich snů zavedeny. Studie z roku 2014 zjistila, že kuřáci vystavení zápachu cigaret a schnilých vajec během spánku, to chcete, vykouřili o 30% méně cigaret během následujícího týdne, nevím, jestli to stojí úplně, přičemž Stigold uvedl, že další výzkumy ukázaly, že cílená inkubace snů může snížit rasovou zaujatost. Nebylo by možná lepší nějakou rasovou zaujatost a tak snižovat třeba tím, že by se dělala lepší osvěta a pěstovaly by se lepší vztahy mezi lidma? Nebo proč musíme jít hnedka do spánku? Jenom moje otázky tady. Ačkoliv mnoho výzkumů dosud směřovalo k pozitivním výsledkům, vědci se obávají, že hrozba snové reklamy je skutečná a v čím dál více propojeném světě není pravděpodobné, že by se omezila pouze na dobrovolnou účast. To je zajímavá myšlenka, že se vás nikdo nebude ptát na to, jestli se to stane, že se to prostě stane a nebude se vás nikdo ptát na schválení nebo podepsání nějakého GDPR nebo nevím něco takového. No možná v Evropě doufejme, že tady máme aspoň nějaký trochu pravidla, který chrání nás, běžný lid. Pokud poslouchá někdo, kdo není z běžného lidu, tak zdravím. A taky samozřejmě. Já jsem tady inkluzivní. Tak jo. Asi 30 milionů lidí má v ložnici zařízení jako Alexa například, které mohou přehrávat cokoliv, kdykoliv chtějí. A prosím, přehrávat kdykoliv, cokoliv chtějí, takže počkejte, chcete mi říct, že když vypnete Alexu, tak není skutečně vypnutá? Ne. Ne. Přehrávat cokoliv, kdykoliv chtějí a inzerenti by si tak mohli koupit reklamní čas, třeba na 2:30 ráno, řekl Stigold. Teď si vemte, že máte na ruce třeba chytrý hodinky, který monitorují váš spánek, nebo chytrý prsten, který monitoruje váš spánek. A posílá se to přes telefon, tyhle ty data většinou, že? Nebo to nějakým způsobem komunikuje se smartphonem. Takže vlastně, kdyby se zneužily obě dvě tyhle technologie, tak by teoreticky
podobný ovlivňovači spánku, kdo má tady o to zájem z vědců a z různých firem, korporací a tak by teoreticky mohli přesně vědět, kdy jste třeba v té snové fázi spánku, v REM fázi, a pak by vám tam mohli implantovat, nebo mohlo by vaše zařízení začít třeba pulzovat, aby to způsobilo nějaký jako rytmus, že jo? Nebo nějakým způsobem to ovlivňuje vaši frekvenci. Pak by tam mohli implementovat nějakou třeba tichou melodii na pozadí, kterou by hrál váš smart speaker, nebo by vám nějak smart blikly ledky, nebo něco, co máte třeba v ložnici, a tím by se přepli třeba do jiné fáze, nebo něco v tom smyslu. To je celkem versatilní tady to, když se propojí ty technologie, tak vlastně si myslím, že těch kreativních nebo způsobů, jakýma se dostat do lidské mysle a do lidského snění, tak tam potom jsou různý kreativní způsoby, jaký by teoreticky byly možný. Takže vzhledem k tomu, že jsme všichni tak nějak už přijali tyhle ty chytré možnosti do našich životů, tak si myslím, že to není out of the realm of possibility, jako mimo nějakou hranici možností, že se to může třeba nějakým způsobem začít dít, tak kdo ví, jestli bychom o tom vůbec věděli, protože když to vychytá tu fázi spánku, abyste se neprobrali a bude to přesně nastavený, takže jo, že když vám potom to vaše chytré zařízení začne snímat jiné hodnoty, tak by to mohlo být nastavený tak, aby ten zvuk okamžitě přestal. Takže byste třeba ani vůbec nevěděli, že vám v pokoji něco hrálo, teoreticky. Protože tím, že by to monitorovalo neustále váš dech nebo váš tlukot srdce a podobně, tak vlastně by to bylo celkem specificky nastavitelný, si myslím, aby se na to třeba nemuselo přijít. Nevím, to je jenom nápad, ale možná. Tak, můžeme se dostat do situace jako v roce 1984, tím myslí asi tu knihu od Orwella, že jo, kde si inzerenti kupují inzerční čas na těchto zařízeních a nikdo nebude vědět, že slyší z těch lidí, co budou zrovna spát. Že jo. Nebylo by to úplně jednoduchý proces, aby se reklamní kampaň prodala nechtěně přesně, musela by být propojena s reklamami, které lidi vidí ve stavu bdělosti, což mi nepřijde neproveditelný, ale já nejsem expert, takže budu mlčet. Stiggold uvedl, že by to mohlo být provedeno například přehráváním určitého zvuku pokaždé, když je nějaký produkt, například Coors pivo nebo album The Coors, zobrazen během televizní nebo YouTube reklamy. Což už jsem zmiňovala, když jsem dělala ty videa o tom primingu, že víte, jak fungují ty jingles, že jo, jingles nejsou jenom jingle bells, ale je to i takový to Vánoce, jsou tady Coca-Cola, nebo tudun, Netflix, že jo, že to slyšíte a dostanete se mentálně na chvilku do nějakého jiného stavu. Třeba pokud máte Netflix spojený s pozitivníma chvílema, že si odpočinete a to, tak váš mozek se začne těšit na Netflix už jenom z té znělky, že jo. Nebo ta Coca-Cola Vánoce jsou tady a kombinace červená bílá, tak to funguje taky takhle podprahově, že jo, to je vlastně spojený, vlastně ta kombinace červený a bílý. Hodně lidí to má v zimním období spojený třeba podvědomě právě s Coca-Colou a kolikrát si to třeba ani vědomě neuvědomujou, že co ti evokuje červená a bílá, nevím, sanitku nebo Švýcarsko, ale ve vánočním období to může být zrovna právě Coca-Cola, protože těch reklam je třeba víc a ty jingles jsou hodně promyšlený tak, aby to vlastně neurologicky fungovalo. Ty firmy investují hodně velký peníze do těch marketingových kampaní právě proto, aby to fungovalo, protože mají spoustu vědy zatím a tak, že jo, jakým způsobem ovlivnit zákazníky. Takže ani to by mi nepřišlo jako nemožný, že by se časem chtěli zmocnit i právě snů třeba. Tak opakování tohoto zvuku, jsme tady. Když někdo spí, potenciálně prostřednictvím domácího zařízení by teoreticky mohlo spustit sny o tom, jak příjemné by bylo pít pivo nebo poslouchat irskou hudební skupinu hrající na kytary a housle. Je to zneklidňující myšlenka a aby se těmto scénářům předešlo, červnový dopis vyzval k přísnější regulaci reklamy, aby se zabránilo vnášení produktů do snů. Stiggold uvedl, že Federální obchodní komise FTC již omezuje některé subliminální reklamy, jako je blikání slov nebo obrazu během filmů nebo televizních pořadů, a aby mohli zasáhnout i v tomto případě.
Což mi přijde zajímavé, že tady píšou zrovna o tom subliminálním inzerování a tak, protože už jsem četla i, to je myslím několik desítek let starý, že jako subliminální messaging, tedy sdělování informací prostřednictvím subliminálních podnětů. Subliminální podněty jsou ty, kterých se nejsme vědomi mozkem, ale jsou to takový ty, že vám, jak jsem uváděla ten film Kruh už v jednom z těch videí mých, že vlastně vám tam problikne ten kruh těsně předtím, než dojde k tomu rozuzlení, že jo? Takže to je taková subliminální zpráva. A oni přišli s tím, že tohle to nefunguje a tím pádem, že se to nemá použít, protože to je v podstatě zbytečný, tak mě proto zajímalo, a to už jsem tady taky říkala, ale zopakuju se, proč ty firmy investují tolik financí a tolik prostoru umisťování těch subliminálních cues, jak jsem říkám, podnětů do různých reklam, filmů a to, proč se na tom dávají tak záležet, pokud to fakt nefunguje. Jestli to je zbytečný, tak není to zbytečná investice, anebo to není zbytečný a funguje to naopak velice dobře. Já si spíš myslím, že je to druhý, že to funguje velice dobře. Tak, čteme zde. Jedním ze způsobů, jak by to mohlo fungovat ve Spojených státech, že jo, protože tady jsme soustředěni na Spojené státy v tomhle článku, je získat rozhodnutí od FTC, to je ta Federální obchodní komise, Federal Trading Commission, že jakýkoliv pokus o manipulaci s lidmi během spánku, ať už je to konkrétně indukce snů nebo jiné procesy závislé na spánku, by se rovnal nekalé obchodní praxi. To by bylo fajn, řekl Stick Gold. Teda on řekl, že to by bylo fajn, já to říkám, že to by bylo fajn, kdyby se jim to povedlo. Komise zatím nekomentovala, zda se touto problematikou bude zabývat, přestože vědci říkají, že některé společnosti již aktivně zkoumají potenciál vniknout do snů. Tady. Náš spánek je zatím bezpečný, ale vědci věří, že jde o reálnou hrozbu. V tom se tady k vědcům zrovna přidám, protože mi přijde, že tady to je jenom otázkou času, než se to stane běžnou praxí, bohužel. Věříme, že je naléhavě potřeba pro aktivní akce a nové ochranné politiky, nové návrhy zákonů, které budou ochraňovat spotřebitele a tak občany. Možná napsali Stick Gold a jeho kolegové, abychom zabránili inzerentům manipulovat s jedním z posledních útočišť našich již tak přetížených vědomých a nevědomých myslí, našimi sny. Tak to jsme tady na konci. A já jsem si k tomu připravila ještě ty odkazy tady z toho článku, takže jsem mrkne, Roberta už jsem vám tady ukazovala, Boba Stick Golda, a Coors pivo a pak tady máme teda článek ještě na Forbes k tomu, kde mluví o tom, že Coors si nekoupil reklamu na Super Bowl, ale chce se místo toho radši dostat do vašich snů, takže to je taky z roku 2021, co se vlastně vztahuje k podobnému tématu. Tak jenom, že to je i na Forbes. Pak tady máme Business Wire, Coors Light and Coors Seltzer are creating the first big game ad that runs in your dreams, takže vytváří novou první velkou reklamu, která se bude odehrávat ve vašich snech. A tady máme ten otevřený dopis na DXE, to je, co jsem tak pochopila, fórum pro výzkumníky na poli snů, snění a spánku. Takže tady máme Advertising in Dreams is coming, now what? Reklamy přichází do snů, nebo respektive inzerentství ve snech přichází, co s tím teď. Takže tady je o tom na jejich stránce a pak tady máme ještě jednu studii, ta byla zmíněna tady na tom The Hill, kde jsem si to četla jako první, než jsem přešla na ten Guardian. Olfactory aversive conditioning during sleep reduces cigarette smoking behavior. To je o tom kouření cigaret, že to redukuje potřebu u kuřáků kouřit, když jsou, jo, jak jsem tam mluvila o tom testu, že týden potom, co byli vystaveni kouři ve spánku, tak že kouřili míň z roku 2014. Olfactory znamená čichva, jako ten, že jo, smysl čich. Aversive conditioning. Aversive, abyste měli averzi, a conditioning, to jsou podmíněné reflexy. Conditioning, to je třeba IP Pavlov, že jakým způsobem reaguje někdo na nějaký stimul. Jestli znáte IP Pavlova, tak ne zastávku metra, ale toho ruského vědce IP Pavlova. Aspoň budete taky vědět, proč se ta zastávka jmenuje IP Pavlova. IP Pavlov byl tento
pán Ivan Petrovič Pavlov a on se zaobíral těmi podmíněnými reflexy a vlastně, jestli víte o těch psech, co začali slinit, když zazvonil zvonek, protože on udělal to, že nešel psi krmit, tak zvonil zvonečkem a pak jim dal jídlo. No a potom zjistil, když tady to opakoval, že ti psi začali slinit a připravovat se na jídlo už jenom, když slyšeli ten zvoneček a to je ten podmíněný reflex právě, že vlastně ty psy už byly připraveny na tu aktivitu, která následuje po tom zvonění. Podobným způsobem fungovalo, nebo pořád ještě funguje ve školách, který to tak mají, zvonění na přestávku a na vyučování. Zazvoní se, přepneme. Jo, ale že vlastně to školní zvonění je přímo spojený tady s Pavlovem, ne, že on by to implementoval, ale vím, že to je ten reflex, který on zkoumal a vyzkoumal. Takže to je conditioning. Conditioning je hodně moc zajímavý. A to se hodně objevuje i... Já mám tu knížku... Teď. Kam jsem jí dal? Tady je. Jo. Moje oblíbená Aldous Huxley, Krásný nový svět a nepráněch civilizace, nebo Konec civilizace, tak tam hned na začátku je zmíněno vlastně, jak ta společnost budoucnosti vypadá a conditioning, tedy podmiňování reflexů. A toto tam hraje velkou roli, stejně jako se v té knize objevuje tady hypnopedie. Hypnopedie je učení se ve spánku. Jak se to jmenuje anglicky? Hypnopedia? Sleep learning, jo, učení se ve spánku. Takže to se taky objevuje tady v tom románu od Aldose Huxleyho. A Aldosu Huxleyho bratranec, myslím, že to byl Julian Huxley. Já se vždycky pletu, jestli byli bratry nebo bratranci, ale myslím si, že byli bratranci. Julian Huxley byl jedním z prvních prezidentů UNESCO a taky byl velkým zastáncem eugeniky a dalších podobných věcí, takže UNESCO má velice zajímavou historii. Ale to zmiňuji jenom na okraj, dneska se věnujeme spánku, takže zůstanu teď u spánku, ale o Julianu Huxley bych ráda mluvila. Obzvlášť o jeho knize New Bottles for New Wine, protože odkud máme termín transhumanismus? Od Juliana Huxleyho. A přesně z té knihy New Bottles for New Wine. Myslím, že tam byl první výskyt, kde byl výraz transhumanismus použitý pro člověka překračujícího svoje lidské limity do vlastně něčeho spojeného s nějakým strojem, že jo, nebo s nějakou další inteligencí. Takže to je Julian Huxley. Jenom tak na okraj. Tak, to máme tady tu hypnopedii, pak jsem tady našla to Dream Incubation, TDI, Targeted Dream Incubation, takže když si to vyhledáte, tak to najde vám dalších spoustu článků. Nejčastěji se tam objevuje MIT, jo, samozřejmě, protože, jak říkám, to jsou moje oblíbená Dystopic Media Lab, kde každou chvíli přijdou na jednu děsivější svět za druhou. A to, co chci zmínit dále, tady to Dormio. Dormio je teda ta jejich Targeted Dream Incubation a tady vidíte nákres, jak to má vypadat. Vlastně máte nějaký chytrý zařízení tady na ruce, oni udělali to, co vypadá, kde máme ten obrázek. Ten obrázek je asi na dalším odkazu. A takhle to má vlastně vypadat, že máte nějaký zařízení, který trackuje váš spánek a potom, když se dostanete do určitého spánkového stavu, tak váš počítačový mikrofon začne dávat nějaký output nebo nějakým způsobem to bude provázaný takhle, takže to je tady ten nákres, kdybyste se chtěli podívat. A to Dormio je teda to Target Dream Incubation Device, teda to zařízení pro cílenou inkubaci snů. To je z roku 2020 od pana Horovice, Cunninghama, Mace a pana Stigolda. Což je zajímavý, že Robert je teda i tady. A potom o tom napsal varovací dopis. Ty věci by měly trochu víc přemýšlet, než dají něco ven za vynáleze, nebo než na něco přijdou, protože koho kdy napadlo, že by bylo možné inkubovat sny. Dělali to s dobrým úmyslem, ale nevím, mám spoustu otázek. A tady máme teda o tom Dormiu, to je to, co jsem vám chtěla ukázat, ta Interfacing with Dreams, tedy interakce se sny. A tady myslím, že bude vidět to chytrý zařízení, co má ta paní v tom nákresu na té ruce. Tady mluví právě o tom, že já jsem to nesledovala od začátku, že spíme třetinu našich životů. Vidíte, spíte tak dlouho, tak budete koukat na reklamy ve spánku. Žádný spaní v klidu. Ale spíme třetinu našich životů
ale nemáme žádný přístup k našemu podvědomí, což je možná dobře, ne? Nemá si mozek trochu odpočinout. Dalí, Tesla a Edison, každý měli přístup ke svým snům. To se dá naučit, ale i bez technologie. Říká se tomu lucidní snění. Jestli si to chcete najít, najděte si lucidní snění. Můžete se naučit lucidně snít, ovládat svoje sny a nepotřebujete k tomu někoho, kdo vám může implantovat reklamy a další věci do snů. V hypnagogie to je ten stav, kdy přecházíme z bdělosti do spánku. Tak vstup do našeho podvědomí, kde spánek začíná, představujeme dormio. To je interface, který může interagovat nebo vstoupit do vašich polovědomých snů. To je takový ten stav, když usínáte, jestli víte, tak občas se vám zdá sen předtím, než usnete. Takže tady to vlastně dormio má umět interagovat tady s tou fází a s těmi sny v tady tom cyklu spánku na začátku. Takže to je ono. Děkujeme MIT za další skvělý objev a na poli vědy a technologií. Sleep learning a potom samozřejmě se můžete najít dream hacking. Dream hacking asi mluví samo za sebe, hackování nebo nějakým způsobem vstupování, kazení, maření lidských snů. Asi i přeneseně. Jestli to je dystopická budoucnost, inzerování, inzercem. Článku je na to téma dost, takže jsem to chtěla jenom zmínit, když jsem si vzpomněla na to téma s tou kočkou a myšma, jaký dali tý myši ty falešní vzpomínky na tu kočku, tak vidíte, že ta technologie už od té doby výrazně pokročila a je určitě na co se těšit. Tak já vám moc děkuju opět za pozornost a přízeň, za zpětnou vazbu. Budu se těšit zase na příště a přeji dobré sny.